Dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa Silestrovského očekávání 2022 lomeno 2023. Včera 27. jsme měli dětskou pyrotechniku. Doufám, že se vám to líbilo. Ta, to video bylo předtáčené do konce v lednu. Takže omluvte, pokud se mi změnil hlas. Takže jo, dneska je to test a recenze. Obřího motýla za 94 korun z Kolosusu. Jsou tam teda 4 A uvidíme, jak to bude dělat efekt. Pokud se vám video líbí, určitě hoďte like, hoďte odběr. A kdo se těší na silvestrovský speciál, ať mi to napíše do komentářů. Jdeme na odpal. Takže obří motýl poprvé. Tati, co na to říkáš? To bylo pěkný. Uvidíme. Uh, uvidíme, mně se to teda líbilo. I za tu cenu to teda stojí. A já si myslím, že bychom se mohli ještě odpálit jedno. to se prostě vyplatí tuto. Jo? A je to fakt pěkný. Je to fakt pěkný, i když to není vidět, já to pěkný kouřový efekty. No, já doufám, že se vám tato recenze líbila. Pokud ano, určitě ji lajkem. Napište do komentářů, jestli, se ob... jestli... jestli jste toto měli a pokud ano, tak mi napište, jaký na to máte názor. Pište mi názory a u dalšího videa zítra. U dalšího videa se těším. Ahoj!